den jsme zase na farmě Bučina. A myslím si, že teď tady stojíme v nejzajímavějším pozemku, co jsem zatím tady u vás viděl, protože je tady krásný porost hořčice. Hořčice bílá. Která ale tady není opravdu ani hlavní plodinou, protože hlavní plodinou, která je tady krásně schovaná, je pšenice ozimá od ruda Santiago. A vypadá v docela slušný kondici, ale co je hlavní, co jste mi tady říkal, je to, že díky tomu, že je tady hořčice, takže ta pšenice na rozdíl od pole, tamhle přes cestu je pole, kde je jenom čistý to Santiago, a tam je to jako tankodrom rozrytý od prasat. A tady v podstatě to pole je úplně v pořádku. Mimo několika hnízd, kde byly, to je vidět tady za mnou, je tam jedno hnízdo vidět, kde byly myši, tak za nima se ty prasata došly. A jinak je to po kukuřici a to kukuřici. Tak je to po kukuřici, která je poměrně povolená, je to takový 5-hektarový proužek, kde okolo nebylo nic a kousek tam pod těma stromama mají prasata jako kaliště, takže tam jako se vrchy v blátě a sem do kukuřici vždycky přišli schovat a udělali takový ty kola vyválené. Jasně. Tak a jsou tady, takže jsem očekával, že tady budou i na podzim. Měl jsem z toho strach, takže vlastně nepřišla sem peruška. Tak jak to bylo v Bučině, jak jsme tam byli, měl jsem strach, že s tou kukuřicí by to měli dobrou večeři, takže jsme sem dali hořčici. Hořčice, říkal jsem si 50 korun, to je vejsevek hořčice 5 kilo na hektar, takže beru hořčici z koupy, tak nějakých 50. A zase mezi řádek pšenice, řádek hořčice. Sety sečko bednář omega, takže vlastně přední bod kyselý. Místo pelušky seli hořčici a zadní bodky seli pšenici s MPK, vlastně s tím hnojivem, tak jak to bylo Bučině, vlastně ten výmak MPS. A ty prasata do toho nejdou, protože ona, ta hořčice jim moc nechutná. No, ona je nahoře, na tou pšenicí. Je nahoře, prostá, ty prasata asi si tak úplně umějí z ty papuly to přebrat. Ona ta hořčice je dost hořká, takový chloupky má, takže nejdou na ní. Tady ty myšáky asi jim neodolají, tak ty si vyrejou, za to jsem docela rád. Jasně. Že se nebudou šířit, i když tady budou takový vyrytý kola, ale mohlo by to být pak na jaře horší, kdyby se ještě ty myši rozšířily. Mně už tady k dokonalosti chybí akorát to, aby ta pšenice byla osinatá. A kdyby to byla osinatka v kombinaci s hořticí, tak je to krásná cesta. Asi to nevyřeší nějak úplně ty prasata, ale je to razantní podle mě zmírnění tlaku a určitě razantní ochránění po celou období podzimní a zimní vegetace, že jo? No, pak ta hořčice zmizí asi, tak. Pravděpodobně vymizne. A pokud by byla osinatka, tak vlastně i předsklízní. Přesně tak, pak už se bude zase chránit zrno. Tak. Super. To je jako, jak jste na to přišel? To jste zase někde vyčet, nebo vám někdo poradil, nebo náhoda? Náhoda, jo. A hořčice vlastně byla to, že by jim chuta nemusela, že by tady nerili ty semínka, ty pelušky, že by to ten prasatům chutnalo, s tím, ta peluška asi by jim chutnala, takže ta hořčice, protože to bude mít takhle hodně velký efekt, to jsem ani nečekal. A on z toho vylezlo ještě tohleto navíc, jo? Kouzlo některý, jo. Dělal jsem něco podobného, protože vím, že to je hnusný. Je to hnusný. Chuj. Dobrý, končí. Jenom pro srovnání jsme se ještě zastavili teďko. Tady je vlastně pšenice a hořčici sarebský. A asi jako ta plocha listová je tu menší. A ten vliv na ty prasata není takovej. No. Jo. A tady, nebo ten tlak prasat tady je větší. No a v podstatě tady vedle je normální hořčice a tam ty porosty pak už vypadají docela dobře.